Po příjezdu Martinské jízdy na koních z ulice Kout k Sokolovně bylo uvnitř sálu již vše téměř připraveno k zahájení odpoledního programu. První akcí bylo vítání občánků. Letos však bylo třeba uspořádat Sokolovnu oproti jindy netradičně, neboť nových vítaných dětí bylo poněkud více než v minulosti, takže bylo potřeba udělat i jinak posezení těch, co zde byli nejvítanější. Pořad dne zahájila místostarostka obce paní Ivana Koláčková. Po skončení vítání začal odpolední zábavný program, na kterém hrála cymbálová muzika Mladí burčáci. Odpolední zábava trvala až do pozdních večerních hodin. Vážení rodiče, vážený pane starosto, milí hosté. Den obce je jedinečnou příležitostí k setkání sousedů, přátel a známých. A proto je jeho nedílnou součástí také vítání nově narozených dětí. Dříve, než vás s novými občánky seznámím, přichází nás pozdravit také děti z místního pěveckého sboru. Prosím tedy verbčáky o jejich příspěvek.
představila rodiče a jejich děti, kteří přijali pozvání na dnešní slavnost.